Ondro, představ si, že jsem ráno vstala, místo kafe jsem si dala Red Bull, no a na dálnici jsem si vzpomněla, že jsem doma zapomněla auto. Ha. Tak, vítejte u 4. epizody podcastu Reklamština. Vítejte. Kde probíráme marketingové triky, kampaně a hlavně fígle společnosti, jak se vás snaží oškubat. Jak slepici. Úplně. A dneska se budeme bavit teda o Red Bullu. A dozvíte se hodně věcí, jak vznikl Red Bull, proč je tak výjimečný, z čeho se možná vyrábí. A že to s ním nebylo vždycky úplně tak jednoduchý. Tak já se těším. Máš rád Red Bull? Ne. Mně to nechutná. Ani s vodkou? No, to už je podvádění, ale. To je pravda. Protože ten ti opravdu dává křídla. To je pravda, Red Bull s vodkou. Ten taky ještě probereme mimochodem. Dobře. A proč je teda Red Bull tak zajímavý? Red Bull je tady docela krátkou dobu, ale už působí ve 175 zemích, což je celý svět. Skoro celý svět. 195 zemí. Zhruba. A co je těch 20, nevím, co je těch 25 zemí nebo 20 zemí. To jsou tedy svobodné? Nebo je víc nesvobodných zemí? Nevím. Nevíš, nevadí. Pak ho teda prodává víc jak 6 000 prodejců, ale to už jsou fakt jakoby obchodníci, kteří se tím zabývají. V roce 2023 se prodalo 12 miliard plechovek. A což znamená, že vlastně každý člověk na planetě, včetně miminek, by ochutnal Red Bull, protože je takhle jako plechovka Red Bullu na člověka. Red Bull a půl. Red Bull a půl, což je úplně jako neuvěřitelný. To je dost, no. Jako samozřejmě ne každý ho zná, ale tenhle přepočet. Skoro jako Češi s pivem. Jo, český pivo. A my jsme byli teda skoro u zrodu Red Bullu, jo? To je taky zajímavé, to za chvilku řeknu. No a jenom ještě taková poslední věc, že Red Bull měl obrat v minulém roce 10,5 miliardy euro. Ale jenom z těch plechovek, jo, jenom prostě z pitíčka a není to třeba, jak člověk ví, že dělají sporty, formule, všechno tohle. Tak ne, je to fakt jenom z prodeje nápojů. Jsou to šikulkové. Je to hodně zajímavý. Znáš zakladatele Red Bullu, nebo slyšel jsi někdy o něm? Já ho znám, no. Osobně. Ano, to je Strejda Matešic. Strejda. Tak ne, to si asi budeme mít dobře, když je to Strejda. Já ho znám kvůli Formule 1, protože on nedávno umřel a byl kvůli němu takový jako smutek, takže státní díky smutek. tomu Formulový smutek. Ano, takový rychlej smutek. To bylo umřela už. Ja, každopádně kvůli tomu znám to jeho jméno. No. Takže zakladatel Red Bull se jmenuje když tak Dietrich Mateschitz. Ano. A myslím si, že hodně lidí s ním bude sympatizovat hlavně ze začátku, než se stal miliardářem. Protože to lidi nemají rádi bohatý jako moc, takže... Takže ale začátku má takový jako hezký příběh, kdy on studoval biznis, ale chudák studoval celých 10 let. Takže vystudoval vysokou školu ve Vídni až ve svých 28. No a takže byl taky jako věčný student, nešlo mu to a během toho si vydělával už jako instruktor lyžování, což už je takový, že už víme, odkud výtrvané s těmi extrémními sporty, podle mě. No tak lyžování je asi tak extrémně, jak si uděláš. Asi tak, ale měl už asi k tomu adrenalinu trošku blíž. No a ve svých teda 28 letech pak se stal marketingovým ředitelem německé firmy Blendax, která prodávala hygienické potřeby, pasty, šampóny, prostě docela takový nudný věci. Tam byl hodně úspěšný do 38 let, kdy docela vyhořel, už ho to moc nebavilo, asi ten úspěch miliony. No a v roce 1982 odletěl do Thajska. No a tam je to jako strašně zásadní, protože v tom Thajsku měl velký jetlag. On tam měl ještě za člověkem na biznisovou schůzku za Chaleo Jovidhou, který vlastně měl malinkou farmaceutickou společnost. Ten Dietrich si mu stěžoval, že má teda velký jetlag a ten teda
Chaleo mu dal pitíčko, který mu na to neskutečně zabralo a prostě ho probudilo všechno. A to pitíčko shodou okolností dneska máme tady, Ondro, protože vlastně Dietrich dostal Krating Dank, což je tady pitíčko a je to předchůdce Red Bullu, nebo je to jakoby původní, nevím říct, původ Red Bullu. Původní verze Red Bullu. No a Dietrich z toho byl absolutně nadšený a chtěl pak vzít vlastně celý tenhle koncept do Evropy. Ale my tím, že tady máme původní nebo předchůdce Red Bullu a Red Bull, tak jsme si říkali, že ochutnáme a dáme vám vědět, co je lepší, co není lepší, jak to funguje, jak to chutná. Co je méně hnusný. Co je méně hnusný, a to mě to vlastně tolik nechutná. Takže začneme koštovat? Jo. Takže vezmeme ten první, jo. Ten originální, jo? OK. No tak to je trošku matoucí, ne? Jo, takže ten originální. Ten náš, evropský. A trošičku, jo. Ať pak tady neběháme jak myšky. Tak jo. Koukám na barvu. Má to barvu a záblesk ranní moči. Voní to jak gumové medvídky. Voní to jak nemrznoucí směs. Ne. Tohle to sbíral Johann Strauss na jižních svazích Tyrolských Alp. Mňamina je to a my jsme si ani neťukli. Mně to moc dobrý. Klasika, prostě Red Bull, ale trošku kyselý. Nebo úplně husinu. Předčasný sběr. Já nevím, že Red Bull byl vždycky takhle kyselý. No, asi. Nejspíš jo. Ty zapil jen s vodkou, takže ty nevíš. No a teď teda dáme ten druhej. Otevřeš to. Krating Dank, který ale má nevíš, teda... jestli to znamená taky jako červený Jo, znamená to vodní bůvol. Vodní bůvol. Jinak ještě mimochodem, když teda budeš hezky nalívat, tak řeknu, děkuju, to je nějaký žlutější, tyjo. To je jako 3 dny jsem nečůrala. To mi nepřijde teda. To je to oranžovější, se podívej. Fakt, tak na zdraví, ať ti chutná ranní moč. To já mám nejradši. Ty kráso. Tak to je strašně sladký. Bez bublinek a hustý takový, jako syrup. No a vlastně to jsem k tomu chtěla říct. Ono se není asi čemu divit, že to chutná jak syrup, teď si říkám, protože za prvý teda on se prodával i v lékárnách, původem teda, nebo výrobce je farmaceutická společnost, takže to dává docela jako smysl, že to bude chutnat jako syrup na kašel, nebo prostě, protože to byl víc lék, než jen takový klasický pitíčko. Lék. Života budič. No a on byl strašně populární mezi ježiškým byl jako tajskou pracovní třídou. Takže pracující pracovní třídou. Takže mezi kamioňáky jsem četla, mezi lidmi, kteří potřebovali právě hodně energie a on byl levnější než kafe. Proto byl takový jakoby populární. No a takže Dietrich z tohohle byl absolutně nadšený, z tohohle pití, co všechno jako to přinášelo a řekl si v tom roce 1982, že by ho chtěl začít prodávat v Evropě. Jenže scháněl všude investory a to se mu nepodařilo, protože energetické nápoje jako kategorie sama o sobě tady neexistovala. Byl to klasický nápoj, anebo že jo, lékový věci. Takže za 2 roky se mu nepodařilo najít žádné investory. No a nakonec teda přemluvil toho Chaleo Jovidhu, toho Tajce a vlastně autora Krating Dangu, aby s ním šel do toho biznesu. Oba dva dali do začátku $500 milionů s tím, že měli 49% každý a zbylá 2% dostal Chaleův syn. Nicméně už bylo domluvený, že Dietrich se o to bude starat, že základna bude v Rakousku a bude to teda nápoj pro Evropu a tam ty budou jen jakoby společníci. Jo. No, jenže to nebylo úplně tak lehký, protože když ho teda přinesl v roce 1984 do Evropy, začal teda sám na všem pracovat,
Tak za prvý v Rakousku byl zakázaný, měl problém dostat prodejní licenci kvůli tomu, že tam je za prvý kofein, což taky nebyl jakoby úplně obvyklý v nápojích, jako v tu dobu sice už byla kola a v ní je trochu kofeinu, že jo, v kole? No, v ní je dost kofeinu a hlavně v ní býval kokaina. Víš? To jsem nevěděla. Protože to je z koky, koka a kola je z kola ořechů. Takže Coca-Cola. A Red Bull taky měl dokonce jednou takový malý šlic, že oni začali dělat kolu, že jo? Aha. Red Bull kolu. Cože? Tak to jsem zrovna nevěděla. Začali dělat Red Bull kolu a našli tam asi 13 mikrogramů kokainu na plechovku. A kde jí začali dělat tu kolu, nebo kdo? Někdy v roce 2008 asi. A tak v Evropě nebo v Americe? Teď to tady bylo v Čechách taky. Taková modro-červená byla. Ty jo, tak to já jsem byla malá, to já jsem ještě Každopádně se usneslo, že 13 mikrogramů na plechovku je v pořádku a dál se to prodávalo. Ne. No, jo. Fakt? Ty jo, tak to jsem nevěděla vůbec. Ale už se to neprodává. Myslím, že jo. Ne, Red Bull Cola. Red Bull Cola. To musíme pak zjistit. Nebo kdyby teda chtěl někdo trošku se zlepšit náladu, hele, tak... Pošlete nám fotku s Red Bull Colou. Jo. Kdo nám pošle fotku s Red Bull Colou, tak my potom vybereme vítěze a dostane absolutně nic. Jo? Ne, my mu pošleme Krating Dang, který jsme koupili u nás u Vietnamců. Dobře, tenhle ten vypitej. Tenhle plechovku prázdnou, to je památeční. No a takže... A nebo možná bude plná, ale asi ne Red Bullu. Ale barvu to bude mít podobnou. Nechte se překvapit. No a takže měl problém prostě za prvý teda uvést produkt na trh a hlavně přišel na takovou bariéru, tady Andra to dopí, přišel na takovou bariéru toho, že ho nikdo nechtěl kupovat a vlastně nikomu ani nechutnal. Takže co on musel nejdřív udělat za ty 3 roky, aby i získal tu licenci, tak musel změnit trošku branding, název, protože Krating Dang. V Evropě to není asi úplně přístupný, no. Tohle jméno. Proč myslíš? Jako co ti přijde jako údernější název? Red Bull nebo Krating Dang? No, Krating Dang to je takový jako vucovský. No, takový totalitářský trošku. Vypít to. Ne? Trošku jo, no. No a vlastně, takže on vlastně změnil název, který je ale hodně podobný v překladu. A hlavně tam přidal bublinky, protože viděl, že Evropani milují nasycené nápoje. Jo. Takže ho prostě upravil pro Evropu. No a jenom ještě proč byl jako zakázaný ten Red Bull, tak jsem nedopověděla, bylo kvůli kofeinu, ale taurinu. Znáš taurin? Znám. Co to je? Vím, co to je. Co? To je aminokyselina. Jsi chytrej. A víš, podle čeho je pojmenovaná? Ne. No, ty jsi taková horoskopová, ne? Podle býka. Taurus. Ano, Taurus, taurin. A víš, proč se to tak jmenuje? Ne. Protože taurin se v roce asi 1860 nebo něco se poprvé jako objevil nebo separoval se z býčí žluči. Takže možná proto je to tak žlutý. No a tohle je hodně zajímavý, to mi docela nahráváš, protože v roce, myslím, že 2013 v Americe byla obří kauza, kde jinde. A tvrdilo se, že Red Bull se vyrábí z býčího spermatu. Ale nebylo to jenom jako jeden člověk, že by to řekl tamhle Franta, nahrál si video na YouTubeko. Byly to davy a bylo to jako velká PR kauza a taková jako zábrana. No a pak teda v roce 1987 předělal celkově teda ten brand, už tady máme tu naší plechovku klasickou, kterou do dneška známe, ale co je zajímavé na tom je, že on už utratil skoro všechny peníze za ty 3 roky, kdy se to snažil rozjet. A normálně neměl peníze na marketing, musel si půjčovat peníze od svých kamarádů a dokonce i tuhle značku, jakoby ten brand logo, mu dělal spolužák z vejšky, jakoby na úvěr, že mu to nezaplatil dopředu, ale postupně splácel, protože už na sekeru. Na sekeru. Na úvěr.
na sekeru. No a v roce teda 1987, ale byl Red Bull třeba zakázaný ještě v Německu, ve Francii ještě dlouho, snad do 2005. A měl teda takovou pověst jako zakázanýho drinku. Taký podpultovky. Jo, no oni si nějak soudili totiž, nebo respektive ve Francii to nechtěli prodávat. A bylo to všude v Evropě povolený a pak Evropská komise jim to nějak nařídila, že to musí prodávat. Tak to nevím vůbec. Že to nemůžou zakázat takhle. No a ta Francie je docela taková, na tyhle látky si dává jako bacha. No ale to je zajímavé, že vlastně vem si, že teda Němci jezdili fakt do Rakouska, aby propašovali Red Bull. Takže ty se necháš zavřít za to, že propašuješ Red Bull. Že si koupíš bíčí žluč. Řekneš chlapům, chlapají ti řeknou, co jsi dělal o víkendu? Nebo když jsi v hospodě, co jsi dělal o víkendu? No já jsem pašoval. Pašoval jsem si limonádku. A teď vytáhneš ten drink. No ale, co je hodně zajímavé, že se to strašně chytlo v Maďarsku a Československu v roce 1994, že my jsme úplně jako u zrodu vlastně toho Red Bullu, když tak vezmeš. A tady se to začalo dobře prodávat. A čemu se směš? Ja, Hans, ich habe Limonade gepaschen. Promiň. Pokračuj. Ještě, že Red Bull nebyl za druhé světové války, ty by byly naspídovaný. No, za druhé světové války byly pěkně naspídovaný. Jo. Ale ne Red Bullem, ale amfetaminama. Jsem nevěděla. Měli, ono totiž jako za první republiky, nebo v těch 20. 30. letech, tak se normálně amfetaminy psaly jako života budič. Aha. Že to normálně lidi brali jako něco jako jsme viděli ten film o tom fentanylu. Tak tehdy se předepisoval zase na jako života budič právě metamfetamin. Akorát, že potom ty doktoři začali zjišťovat, že ty lidi teda jsou ze začátku hodně šťastný, ale potom jim ten život jde úplně do háje, protože se na tom stanou brutálně závislí, že jo. No ale při Blitzkriegu, tak oni ty vojáci byli schopní třeba 3-4 dny v kuse jít, prostě jít, protože byli měli prostě v sobě kilo perníku, že jo. No ale to pak museli hned umřít, ne? Nebo? No stali se na tom strašně závislí. A ono se jako když posíláš vojáky do první linie, tak se počítá s tím, že asi jako moc dlouho nevydrží. Tak je pravda. Víš, takže se neočekávalo, že se u nich projeví ty dlouhodobý negativní následky. To je zajímavý. Zajímavá taktika. No tak ještě, že tam neměl ten Red Bull. Jo, to by jim narostly rohy. Nebo křídla. Měli bychom okřídlený Němce. Valkýry. No a tady se jenom ještě zastavím, protože, jak jsem říkala teda, že nejdřív ten drink nikdo nevěřil, protože energetické nápoje tady neexistovaly, tak Dietrich tím, že studoval ten marketing, znal marketing, tak využil jednu hodně známou strategii a ta strategie se jmenuje Blue Ocean Strategy. A je to teda strategie, strategie marketing v marketingu, nebo strategického marketingu. Se jmenuje to vyloženě to odvětví. Strategie strategického marketingu. Jo, prostě nevím. Strategicky. Nebo nástroj strategického. Strategický nástroj strategického marketingu. Ano, přesně tak. To je strategii. Je to tak. A je to vlastně o tom, že ty si vytvoříš, že ty vlastně vůbec nechceš bojovat s konkurencí a ty, abys byl konkurenceschopný, tak si vytvoříš úplně nová pole. A představ si, že když vlastně máš třeba ty nápoje, ty drinky, tak každá ta firma v tom marketu, což jsou ty nápoje, limonády, aby jsme byli přesnější, tak se tomu říká červené oceány, protože už je tam jako hodně ryb. A jsou všichni jako ve stejném poli. A ty vlastně, abys neměl tu konkurenci, tak musíš jít možná i se stejným produktem do jiného odvětví a vlastně vytvoříš si sám úplně nový moře, dá se říct. A tomu se říká Blue Oceans, protože tam jsi pak jako sám. Že to je teda jako artificiální trh. Jo, no, nebo není artificiální, je jako vytvořený asi i u mě, dá se říct, ale vlastně tam najdeš tu poptávku po tom produktu. Takže on měl štěstí, že on byl první, kdo teda jako měl to těžký, že to nikdo neznal, ale na druhou stranu vůbec nekonkuroval Coca-Cola a žádným jiným limonádám, protože prostě nikdo takového nic nedělal. A to bych řekla, že dneska, protože dneska máme všeho strašně moc, tak dneska pokud chce někdo otevřít
zajímavé podnikání, hlavně jako v produktech, nějaký produkty vymyslet, tak je ideální si vytvořit vlastní právě jakoby takový vlastní píseček. Jo, a je to třeba, že ty vezmeš jeden produkt, ale aplikuješ ho úplně někde jinde. Jo? Takže třeba židle jsou nábytek, všechno možný, ale kdyby, nevím, ajťáci neměli židle, jo? Nebo byly nějak jako speciálně uspůsobený ty židle, takže bys vyráběl třeba židle speciálně fakt jenom pro to IT. Jo? A nebo to jsem říkala pro pohřebáky, ne? Že prostě ve hřbitovních ústavech, kdyby jako nepoužívali židle nebo cokoliv, tak tohle by byla speciální židle pro hřbitovní ústav, kdyby si tam nechtěli. Tam nemůžou sedět, tam prostě musí makat, že jo, na nohách. Jo. Jako, že si tam můžeš odklepávat popel. Nebo jo, prostě něco takového, že ty vlastně vezmeš ten produkt a nějak nekonvenčně ho trošku upravíš. A vlastně dáš ho do úplně jiného odvětví. No tak dobrý příklad by byl, když se bavíme o židlích, tak by byly takový ty gamingový židle, ne? Ano, třeba. Který podle mě před třeba ještě 5 lety byly jako niche trošku, ale teďka už se kupuje každý. A takhle třeba tohle říkal i Steven Bartlett, nevím, jestli ho znáš? Diary of a CEO. Znám. Tak ve své knížce on napsal 2 knížky, myslím, že Happy Sexy Millionaire a druhou 30 Rules of Life, nebo něco takového. Tak tam to přesně říká, že třeba on byl skvělý markeťák a jeho kamarád mu poradil, ať jde teda marketingovat do jiných sfér, prostě, protože on měl sám marketingovou agenturu, takže on pomohl nějaké high-tech company. Všechno, co on vlastně znal, tak on tam aplikoval jako storytelling takhle. A on tam vlastně byl jediný marketingový poradce jako v celém tom odvětví, jakoby v jeho, dá se říct, jeho formátu. Jo. A viděl jako 1,000,000krát víc, než normálně ta jeho celá agentura, jenom protože ty svoje znalosti vzal a převzal úplně, kde by jako nikdo nečekal. Jasný. No ale bohužel dneska vlastně firmy, když zakládají ty nové produkty, tak byla vytvořená i studie od Harvardu, což mimochodem oni taky vyloženě publikují jako tu Blue Ocean Strategy, jako oficiální strategie biznesu. Tak vlastně se zjistilo, že 62% celkových firem furt tvoří ty produkty v těch Red Oceans, protože prostě nejsou tak kreativní a možná o tomhle neví, že to není žádný jako biznisový povědomí, že by mohli jenom trošku něco změnit, fakt jenom trošičku a jít jako někam jinam. My jsme vlastně, jsem se teď vzpomněla, jsme udělali, když jsem pracovala v té firmě na suplementy, tak oni vytvořili Super Greens. Nevím, jestli to znáš? No, to jsou takový ten prášek, ne? No a jsou to takové prostě zelený prášek, chutná to jak tráva a jsou v tom super potraviny jako chlorela, matcha, spirulína, prostě jako super zelený věci. Jasný. Věci, které zní jako složitě a lidi si myslí, že jim to pomáhá. Ano, přesně tak. No a v tu dobu to už jako pár firem dělalo. A my jsme udělali teda to, že používali to samozřejmě ženský, je to takový jako ženský produkt. A já jsem vymyslela, že by to mohlo být něco jako Red Bull teoreticky, že to může být věc, která ti jako dá ty křídla. My jsme vymysleli i slogan dá ti víc než jen křídla. Myslím si, že to tak bylo. A vlastně jsme tím otevřeli úplně nový aspekt toho, že to už nebylo jenom pro ženský a jenom pro ty, kteří třeba chtějí zhubnout, protože hodně takových žen se to kupovalo, nebo na detox, ale byl to jakoby super nápoj pro chlapy, ženy jako na podpoření celkového životního stylu a nejenom taková ta malá skupinka. A tím jsme dokázali se odlišit a vykročit jakoby z toho davu té konkurence. Tak to je jenom takové, já jsem si říkala, že je hodně důležitý takováhle zase lekcička, aby někdo o tom něco věděl. No a ještě teda, když jsme u toho Dietricha, tak ještě hodně zajímavý je, že on teda vytvořil úplně nový produkt, ale on ho vytvořil jakoby na hodně vrstvách nebo levelech. Tím, že teda šel do nového odvětví, to už jsme si řekli, ale on ještě vlastně se orientoval v cenotvorbě a vlastně v tom, co může tím lidem dát, protože ty, když vlastně tvoříš cenu, tak je takový jako matrix, se říká. Matice. Šrouby a matice. To jsou jiný matice. Tohle je matematická matice. Nikdy jsem to neslyšela. No na gymnáziu jsi to slyšela určitě.
No tak když se vrátíme zpátky teda k té cenotvorbě, tak ty vlastně máš na jakoby jedné ose máš vysokou cenu a nízkou cenu. A tam máš produkty teda seřazený buď podle ceny jako nízká, vysoká. A na té druhé ose v tom Matrixu bys měl, jestli se něčím liší, a nebo jestli jsou inovativní, úplně jako něco nového. A ten Dietrich tím by vyhrál už jen tím, že prostě to bylo úplně nový, bylo to inovativní, nikdo to neznal. A tam je důležitý, aby ty ses vlastně na nějaké té ose nedostal někde ve prostřed. Protože když máš střední cenu, seš takový, že máš všechno, co ostatní, tak si tě nikdo nevšimne. Protože vlastně ten zákazník jakoby nevidí, ty musíš být vždycky na okraji nějakého spektra. No a ten Dietrich v tomhle případě už by byl na okraji té inovativnosti, protože vlastně už to jako nikdo to neznal, ale zároveň ještě on dal vysokou cenu. To byl historicky jakoby nejdražší nápoj v té době v přepočtu za mililitry, protože to byla malá plechovka docela hnusného nápoje, protože lidem to moc nechutnalo. Bylo to drahý, ale ještě ti to dávalo nějaké benefity. Takže on jako geniálně se tím odlišil a strašně rychle se takhle mohl dostat do povědomí. Kdyby byl nejlevnější, tak si myslím, že by to taky mohlo ještě fungovat. Levnej, hnusnej, ale už je to jako jinak, jako drahej, hnusnej. Už ti to jako tam něco jako dá, že si říkáš to, tak já ho jako ochutnám. A tohle je, ten produkt je geniálně za mě postavený a vlastně se vem, kolik jako myšlenek do toho jde a lidé tohle vůbec nevidí, že vlastně lidi si jako něco kupují, řeknou jo, Red Bull nazdar, plechovka, ale vlastně ty podprahové myšlenky zatím, jich je jako tolik a ten marketing takhle geniálně ovládá lidi. Čili, abych to shrnul, ten 5minutový monolog, tak podnikatele, vytvořte si něco hnusného, malého, předraženého a bude to hit. Ano, to zní jak od naší kamarádky. To je jako když chceš-li být krásná, štíhlá a stepila, vem si malého, tlustého debila. Napište nám, jestli víte, kdo je autorem. No a Malina. Malina. A Dietrich teda ještě použil strategii marketingovou, což je známý jako guerilla marketing. A tu použil hlavně v Americe, kdy vlastně on se strašně rychle chtěl dostat do Ameriky, taky se tam dostal, už myslím, že v 97. A rozhodl se, že bude prodávat Red Bull na vysokých školách. Takže a rozhodl se, že jeho hlavní zákazník budou 18letý chlapy, vysokoškoláci. A ten guerilla marketing spočívá v tom, že... Když se dostaneš do Ameriky a vystoupáš na Empire State Building. A seš tam a děláš, že jsi gorila. A plácáš takhle do 2 plošníků. A takhle držíš v jedné ruce malou blondětou paní, která jediná rozumí tomu, že ty jsi vlastně hodný v hloubi srdce. No takhle prostě vyprodal celou Ameriku a skončilo to. Víš, o čem mluvím? No to je o tom, ne ten film Gorilla. Godzilla. Skoro. Godzilla? King Kong. King Kong, no. Jo, je to ono. Godzilla je taková ještěrka. Aha. A je to v Japonsku. Takže jenom o pár tisíc mil jinde. Vedle. No a teda guerilla marketing spočívá v tom, že to jsou nekonvenční techniky, protože v té době, v 90. letech, že jo, nebyl online, takže se používaly klasika. Televize, billboardy, noviny, tím, že to byl omezený prostor, bylo to strašně drahý. On už neměl prachy, takže přemýšlel kreativně a o tom ten guerilla marketing je, že je to docela finančně nezrujnující. Je to jako dobře finanční řešení. Dostupný. A používají se ty různé marketingové jako netradiční praktiky, jakože třeba Mekáč to taky často dělá, že v Americe místo přechodu namaloval hranolky. Něco takového jako virálního, co zbudí pozornost, je to hodně prostorový venku, outdoorový eventy a podobně. No a on teda začal rozdávat zdarma Red Bull na vejškách, dokonce si našel ambasadory, hlavně chlapy, aby to zase dál ten Red Bull, aby dál rozšiřovali, dával jim vyložením sponzoroval party, protože věděl, že mladí kluci budou chtít takhle vytvořit party. Normálně byl takový ikonický Beatle auto, myslím si, že s Red Bullem, který obrandoval a Beatle, nevím, jestli to Beatle Broke, ne, Broke, má obří plechovku na zádech, takhle jezdil kolem vejšek.
A vlastně takhle se on docela jako zadarmo rozšířil, když si tak vezmeš. Tím, že rozdával svůj produkt zadarmo. Ano, ale díky tomu vznikl Red Bull s vodkou, což začalo být extrémně populární. Red Bull s vodkou právě vznikl už skoro od začátku Red Bullu. A lidi si to začali víc a víc kupovat a doporučovat si to. Takže on vlastně jakoby obsadil tu první skupinu a pak to bylo tak populární, že ty další skupiny se na to nabalovaly. A v Americe teda podle mě jsou ale populárnější takzvaný Jägerbomby. Jo? Což máš skleničku Red Bullu a v tom máš panáka Jägera a piješ to takhle spolu. Dohromady, z té jedné skleničky. Jo, ty jsem to sice nikdy neměla, ale vím to. Víš, o co jde. Ale tohle mu fungovalo. A ještě navíc, za mě úplně geniální, nevím, jestli ti to bude líbit nebo ne, tak pak chodil kolem teda klubů těch studentských a zaměstnanci Red Bullu rozhazovali prázdné plechovky všude kolem po těch univerzitních kampusech, aby vzbudili vlastně domněnku toho, že se toho prodalo strašně moc a že je to jako strašný hit a je to hodně populární. Což je geniální. Jo, je to vrchol etiky. Jako ne. Ale mně to přijde fakt jako chytrý. Vychytralý spíš. Je to vychytralý. A teď tady máme jednu hodně zajímavou věc. Víš, kde se vyrábí Red Bull? Já si myslím, že Red Bull crčí z pramínků vysoko v Tyrolských Alpách. Shodou okolností ten pramínek je na poli, kde se pase spousta volů a zde právě nabírá svoji tradičně žlutou barvu. Je to tak? No, je to pravda. Akorát to nechtěli pojmenovat býčí chcanky, tak dali Red Bull. To je víc fancy. Aby to tu cenu, že mohlo obhájit. Jo. Hele, je to hodně zajímavý, protože vlastně teď se podrž. Red Bull nevyrábí drink. Red Bull nevyrábí drink? Ne, Red Bull nevyrábí to pití vůbec. Red Bull totiž outsourcuje veškerou výrobu a logistiku a Red Bull vyrábí Coca-Cola. A Red Bull je sama o sobě marketingová společnost. Takže oni jako společnost se vážně fokusují, soustředí na veškeré marketingové aktivity, ale sami ho vůbec nevyrábí. Což podle mě skoro nikdo neví. To je podfuk. Velký. Je to hodně chytrý a docela jim to asi vychází, protože koukej, Red Bull se v Americe prodává za $3-4. Tohle je teda statistika nějak z roku 2019, ještě před inflací, takže možná už je to trošku víc. Ale stál v tu dobu vyrobit 9 centů. Protože oni tam mají strašně velkou marži. No to je pěkná marže, no. A co je ještě na tom jako super, že oni teda si dělají veškerý marketing od začátku sami, organizují ty eventy a znamená to, že veškeré materiály oni vlastní. Protože když ty si vytvoříš nějaké materiály přes agenturu, tak třeba se udělá 100-200 fotek, zaplatíš pade a máš jenom 50 fotek třeba. Nebo zůstane ti. A zbytek ne. Ale oni tohle můžou pořád dokola používat, mají na to práva, všechno. A to si myslím, že je jako extrémně zajímavý. Tak oni takhle vysokou marži asi potřebují, protože oni jenom za ten svůj tým Formule 1 ročně dají půl miliardy dolarů. To jo. Což je poměrně dost, bych řekl. A to je ještě jakoby, ale tak víš co, oni hodně vydělávají už fakt jenom tím Red Bullem. Myslíš tím, co prodávají? Tím, co prodávají. No jasně. jenom Maxi Verstappenovi platí třeba $60 milionů ročně. To je síla, to je hustý. To je hodně penízků. Za to, že děláš brm dokola. To ještě probereme. Já teda brm dokola miluju, jo, ale stále je to jenom brm. Respektive tam je to vrum. Ale fundam jako ze své podstaty je to pořád brm. No, to ještě víc než 60 milionů, ale k těm formulím se dostaneme teda. Jo. Já jsem jenom poslední věc, kterou jsem chtěla říct, že Red Bull je i strašně zajímavým marketingem kvůli tomu, že většina společností dělá marketing takzvaný jako storytelling, že vytváří příběhy, aby vy jste s nima sympatizovali, nebo každý s nima sympatizoval, ale jenom jako vypráví. Kdežto Red Bull vyloženě vytváří ty příběhy, takže oni mají takzvaný performing marketing,
místo toho storytelling, takže vlastně oni všechno tvoří sami a snaží se, že oni jsou jako influencery, když si tak vezmou. Vlastně no. Že nejsou jenom taková firma, která to jako následuje a tady, hele, trend, tady vezmeme si něco, ale oni všechno vymýšlí. A tomu odpovídají teda i ty marketingové kampaně, které teď probereme, které jsou jako neskutečně zajímavé. Tak pojď na to. Tak první nejzákladnější kampaň je Red Bull vám dává křídla. Tohle je slogan, který přežil tisíciletí, ježišmarja, desetiletí. Už Karel Veliký si říkal, Red Bull dášť vám křídla. Frankové. Takže tenhle teda slogan už je fakt od začátku Red Bullu. Vytvořil ho přesně ten kamarád nebo spolužák Dietricha, jakoby na dluh, na sekeru. A čemu se směješ? No a pomohla Red Bullu neskutečně se dostat do podvědomí, protože vlastně Dietrich ještě se snažil prodávat jako životní styl, jako svobodu, protože on sám o sobě miloval svobodu. A tohle tak jako geniálně spojilo, že ten Red Bull, že díky Red Bull dokážeš všechno. Jo. Což jakoby je vlastně účel toho sloganu, aby se lidi s tou značkou spojili. No a když dělali nějaké výzkumy a ptali se lidí, co si představí pod pojmem Red Bull, tak 80% lidí řeklo tenhle Bíčí slogan. Sperma. Ne, právě, že ne bíčí sperma, to by bylo blbý. Ale řekli to, Red Bull vám dává křídla. Jo. Je to prostě jako nesmrtelný slogan, za který můžou být teď rádi, že to je skoro zadarmo. Já bych řekl takový ty komiksy, který bývaly v televizi, jako reklama na Red Bull. Jako ty kreslený takový reklamy. Ty skeče. Ty animovaný. No, takový ty animovaný skeče. A vždycky tam bylo na konci Red Bull vám dává křídla. By bylo blbý, kdyby to bylo Red Bull vám dává křídla. Co by na tom bylo blbýho? Jakože to jde dolů. Jakože spadneš na hubu potom. Jako Ikarus. Ano. Ten letěl moc blízko slunci. Protože neměl Red Bull. Ale to do dneška dávají, myslím si, že tyhle reklamy, nebo ne? Asi jo, no. Já si myslím, že jsem ji nedávno ještě viděla. Já se na televizi jako moc nekoukám, takže... No já taky ne, ale... Nevím. Myslím si, že někdy dávají. Dejte nám vědět, jestli pořád dávají tyhle ty kreslené reklamy v televizi. A my vám pošleme tu plechovku. Tu druhou prázdnou. Tahleta je první, je za, už nevím co? Krating Dang, za čurání, ne, počkej. Za to, když někdo vyzkoušel kolu z Red Bulla. Ano, přesně tak. A tuhle dostanete za, taky už nevím co? To už jsem teď zapomněla. No, takže tu dostanete za něco, co jsem řekl před 2 sekundama. No a druhá kampaň, která je neskutečně zajímavá, tak je Skok z hranice vesmíru. Viděl jsi ji? Jo. Stratos. Já jsem to neviděla. Jsi byla zahrabaná někde pod zemí, nebo co? Ty jsi dělala pštrosa? Takhle? Já jsem asi, já nevím, tak kde to dávali, jako kde bych to viděla? Asi to dávali na YouTube. Ale já jsem v tu dobu koukala, je to z roku 2012, já jsem koukala, je to ono, na make-up tutoriály. Jo. No, je pravda, že v tom skafandru nebylo vidět, jestli on má dobrý make-up, ale já si myslím, že jo. Protože jako skákat ze stratosféry bez make-upu by skočil jenom debil, že jo? Da. Já ne. Ale to byl strašný poprask. No, tak já jsem to právě neznala a koukala jsem se na to těsně teď před epizodou. Pro lidi, kteří třeba se taky koukali na make-up tutoriály, tak vám jenom rychle řekneme, o čem to je. A je to o tom, že teda Red Bull spustil projekt Stratos, ve kterém rakouský parašutista Felix Baumgartner se vydal na misi z hranici vesmíru. Myslíš, že se jmenoval Felix Baumgartner? Ne, tak Felix Baumgartner. Felix Baumgartner! Tak prostě tak. Omlouvám se posluchačům se sluchátkama. Byl vyslaný, nebo vystoupal na okraji stratosféry ve speciálním balónu a měl skočit z výšky 39 kilometrů nad zemí. Překonat zvukovou bariéru. A bylo to strašně zajímavé, jako celé video má asi teda 20 minut, už je to samozřejmě sestříhaný a on tam teda teď vystoupá nahoru, úplně nevleze.
Jakože by vyšplhal žebříkem. Prostě on vyvezený tím balónem, řekneme. Vystoupal. Teď jako je strašný vzrušo, teď jako skočí, že jo. A největší asi, nebo nejzajímavější na tom bylo, že v životě tohle nikdo neudělal, takže mu nikdo moc nemohl dát žádnou radu. Ani kluci třeba z NASA, protože prostě nikdo jako jen tak neskáče. Ale jemu bylo řečený, že až teda vyskočí, že se začne neskutečně rychle rotovat, což ho potenciálně může zabít kvůli vysokému tlaku, kdy vlastně on říkal, že vlastně jediná jako možnost, jak jakoby ten tlak by z jeho těla mohl jít ven, je očima. A teď to řekl a já jsem se koukala, já se skoro zavřenýma očima, a protože jsem čekala, jestli mu teda vyskočí oči z důlku nebo ne. No a on se to začal hodně točit, byl to takový nebezpečný, ale nakonec to ustál. Dokonce přistál, jakože tak nohama, jako kdyby skákal z 5 metrů, jo? Že to nebylo, jako že by přistál, víš, jakože prostě by spadl na zadek nebo jako rychle. Ale tak asi by bylo vhodný říct, že měl padák. Měl padák, samozřejmě. Měl padák. No a bylo to jako neskutečný zrušo a hlavně to podporovalo tu filozofii, že Red Bull vám dá křídla, protože vlastně on skoro lítal. Nebo lítal. Díky Red Bullu dostanete padáka. Když skočíte z vesmíru. Jinak tohle bylo neskutečně zajímavý a úspěšný hlavně jako pokrytí, protože to vidělo živý přenos. Tohle vidělo víc než 8 milionů diváků na YouTubeku Red Bullu, což je historicky nejvíc, co kdy u nich jako viděl někdo přímý přenos. Stálo to 30 milionů, mě tady moc nejdou tyhle číslička, 30 milionů dolarů, ale vydělalo to 600 milionů dolarů. Jako, jak vydělalo? V impresích jako měl to mediální hodnotu. Pardon, přes 6 miliard dolarů. Přes 6 miliard dolarů. Ano, je to napsané. 6 miliard. Tak to jo. Takže se jim to vlastně vyplatilo. Blbý by bylo, kdyby to nepřežil. To by bylo, Red Bull vám nedává křídla, ještě vás zabije. No to jo, no. To si myslím, že by to značku třeba položil. To si myslím, že je možný. Takže tohle byl jako obří risk. Když tě značka s energiťákem pošle do vesmíru, aby si skočil s padákem a pak se rozplácneš jak palačinka, tak to je blbý. A když to vidí 8 milionů lidí. A když máš 20 let slogan Red Bull vám dává křídla. Myslím, že to byl obří risk, ale nakonec se jim to vyplatilo. A hlavně ještě to potvrdilo takovou tu ideu toho, že s Red Bullem můžete překonávat limity sami sebe, nekonečno, můžeš dokázat všechno, co chceš. Druhá teda pak kampaň, když se přesuneme dál, je tvoje oblíbená, a to jsou formule pro všechny chlapy. Tak od roku 2025 doteď Red Bull má vlastní závodní tým. Ano, Stáj dokonce. Jsou slovníčky. Je stáj volů. A podporují teda vlastně, nebo dělají sponsoring, závodění s auty prostě, nevím, jako holka, jak to říct. No ne, oni to vlastní ten tým, že jo? Oni vlastní tým, jasně, ale ještě to sponzorují asi, ne? Zároveň, nebo ne? Co sponzorují? Tu formuli? No, oni si sponzorují protože tím, že mají ten tým, tak vlastně to ale sponzorují ten tým. No jasně. No. A tohle je zajímavý, že vlastně, co se týče nějakého sportovního sponzoringu, tak Red Bull toho začal dělat strašně brzo. Už v 97. Dietrich měl kamaráda, který organizoval malý automobilový závod. A nebyly to tehdy ještě jako samozřejmě formule, byly nějaký motokárky. A takže tam prostě začali ho sponzorovat a najednou to měl obří úspěch. A on viděl, že má cenu do toho dávat víc peněz. Ale on se inspiroval u toho Jodihy, Čau Jodihy, u toho tajce, protože ten vlastně, když už začal Krating Dank, tak začal sponzorovat bojová umění. A díky tomu se vlastně Krating Dank stal jeden z nejznámějších drinků v celém Thajsku. Takže jako... Sponzoroval nějaký jako Thai box, jo? Nebo přesně něco? tak. Takže to Dietrich úplně sám nevymyslel, malý mínus, ale udělal to docela dobře. No to teda. Red Bull je teďka, jako Red Bull F1 Racing, tak je Max Verstappen je teďka 4násobný mistr světa, že jo? A předtím před 10 lety to byl zase Vettel. Aha. Sebastian Vettel.
No já jsem jako všeobecně překvapená, že Formule je takhle moc populární. No to je díky tomu seriálu na Netflixu. Ten tomu od roku 2018 přinesl jako obrovskou popularitu. Od té doby se to brutálně zvedlo a všechny, teď i nová najednou to začala vysílat a tak, víš? No a jaký seriál? Drive to Survive. Aha. To znáš, ne? Vy jsem viděla jeden díl. No tak vidíš. Já jsem takhle někde v pozadí. No, Formule 1 se v sezóně vysílá do víc než 200 zemí. A sledují každoročně víc než 500 milionů diváků. Což je docela dost. A teda ta formule od roku 2005 nazbírala víc než 90 vítězství a 5 titulů mistrů světa konstruktérů. To je k říjnu 2023, ale to zase vyhráli, ne? Nebo ne? Jo. Ne, letos nevyhráli konstruktérů. Ne? Tam máš dva šampionáty. Jeden je jezdců a jeden je konstruktérů. Každý tým má 2 jezdce, ale je to 10 konstruktorských týmů, Red Bull, Ferrari, Mercedes, McLaren a td. A každý ten tým má 2 jezdce. A je pohár jezdců a to může vyhrát. Jezdec. To vyhraje jenom jeden jezdec. Jo? A pak máš pohár konstruktérů, to je kdo má nejlepší auto a to vyhraje ten tým, ne jezdec. No a neříkal jsi mi, že oni pijou Red Bull? Nemyslím si, že pijou Red Bull, ale oni mají takový ty flaštičky na vodu nejspíš, nebo na nějaký jonťák a to jsou jako takový velký plechovky, co vypadá jako Red Bull. Ale teď jsem čet, že údajně ty členové týmu Red Bull mají nějakou speciální verzi Red Bullu, který je jenom pro ten tým, který nikde jinde prostě nedostaneš. Podpultovka zase. Jo, takže na to, kdybychom někdy dostali prsty. To by bylo dobrý. A nemyslíš, že ji můžeš dostat, když se jdeš podívat na formuli? Ne. Ne? Ne, musí ti to dát někdo z toho týmu. Aha, tak nám napište, jestli někdo měl podpultovku pro Red Bullu pro Formuli 1. Jo, anebo nám to pošlete. To nám pošlete. No ale když by totiž vypili třeba litr toho Red Bullu, tak už nepotřebuji formuli. Auto jako. No, spíš by v té formuli potřebovali nějakou tojku. Cože? Ale to nevím, jestli by aerodynamicky to zvládli. Tak když je v tom tolik kofeinu, to je diuretikum, že jo? Takže potom čůráš. A nebo taky máte shits. Dietrich. Když se asi všude pije Red Bull s vodkou, tak vlastně v klubech musí být ucpaný záchody, ne? Jako počtem lidí, myslíš? Nebo? Tím množstvím, co se tam všechno vyprodukuje. To nevím. To jsem nikdy nezkoumal. No, tak mě to napadlo. Ale pokud jste někdo dělal studii toho, kolik věcí se dostane na záchodě v klubu, když tam dávají Red Bull, tak to nám taky určitě pošlete. Protože Melča se nemůže dočkat téhletý studie. Tak chce vidět všechno, co jste dali do toho hajzlu. Mně stačí dámský záchody. Kdekoliv. V klubech to už je fuj. S těma se budeš muset spokojit asi. Dokud se nenecháš konečně předělat. Asi ne. Na meláka. A když se teda dostaneme dál od té formule, tak tady pak máme ještě jednu kratičkou věc, protože já to úplně taky nesleduju, protože sport mě úplně nebaví sledovat. Tak Red Bull vytvořil dokument o snowboardingu, jmenuje se to The Art of Flight, vrchol snowboardingu, kdy vlastně on sledoval snowboardistu Travise Rajka, kdy on a jeho tým vzdělávali nejtěžší vrcholy, ale na snowboardu. Tenhle dokument byl neskutečně populární, protože vyhrál dokonce, myslím si, že i cenu. Rotten Tomatoes získal hodnocení 83%, nebo na Rotten Tomatoes získal hodnocení 83%. Je dost. A během prvního roku ho hlavně vidělo 6,5 milionu lidí. Což na dokument o snowboardování mi přijde docela fajn. Jo, a oni tím zase posílili, je to skvělý jako reklamní tah, protože posílili tím tu pozici, že jsou jako adrenalinový zase drink, že to všechny prostě pro ty, co mají rádi takové ty adrenalinové sporty a vlastně celou asi obsáhli podle mě skupinu těch snowboardistů. No já teďka přemýšlím nad tím, že
tohle to je vlastně taky takový jako Ocean Blue, že jo? Nebo Blue Ocean. Protože máš jo, chlást a takovýhle věci, nebo auta, tak ty se ti vždycky snaží jako říct, že když piješ tam ten chlást, nebo když jezdíš v tomhletom autě, tak vždycky v té reklamě je nějaká prostě hezká ženská a snaží se ti říct, že ty, když si koupíš tohle auto, tak prostě zbalíš takovouhle ženskou, že? Nebo že takovýhle ženský prostě po tobě půjdou. A ten Red Bull zase dělá to, že neprodává sexem, ale prodává těma senzacema, že jo? Určitě. Že prostě díky Red Bullu, nebo je to implicitní, že jo, ale díky Red Bullu prostě jsme byli schopní vyskočit padákem, volným pádem, že jo, z vesmíru. Díky Red Bullu my překonáváme rekordy v takových těch lítacích, víš, co myslím? Jak jsou ty kombinézy s křídlkama takovýma. Jo, to se taky nějak jmenuje. Jo. Prolítávají těma skulinkama malýma to. Nebo teďka zase sponzorovali nejdelší skok na lyžích, takovýhle prostě věci, senzace. Jo. A myslím si, že v dnešní kultuře, která je definovaná jako algoritmama sociálních sítí, kde prostě kontroverzní věci a senzace dostávají ze dne na den jako miliony a miliony shlédnutí, tak je to mnohem efektivnější podle mě, než jako prodávat tím sexem, který doteď vlastně byl to nejúspěšnější, čím ty můžeš prodávat. Že? To taky. A hlavně mě teď i napadlo, že vlastně Red Bull teda není úplně jako nejzdravější věc, co si budeme. Ale oni jdou po sportovcích, takže se snaží se tvářit jako zdravej, aby vlastně vyvrátili to, že to škodí zdraví. Aby nebyli jenom takový ty, co chodí jako do mekáče, ale aby a hlavně zaprvé, že to je drahý, i když u nás kolik stojí? 40 korun Red Bull, ne? No, něco takového. Tak jo. Takže vlastně, aby jakoby přilákali tu vyšší vrstu, dá se říct, což je taky úplně geniální tah. Jo. Taková. No a ještě vlastně mají fotbalový týmy, ne? Teď mají jsem si vzpomněla. Spoustu fotbalových týmů. Mají Salzburg, Leipzig, New York a ještě něco. Brazílie nějaký tým. Jo. Já jsem právě slyšela, že oni teda, mimochodem, všechny tyhle věci, jako formule, fotbalový týmy a snowboard, tak to nejsou jejich výdělečné aktivity, ale to jsou vlastně jakoby peníze, které oni mají bokem, nebo který si můžou dovolit vyloženě spláchnout do záchodu. Samozřejmě jim to bude tu značku, tu popularitu, ale oni z toho nemají ani korunu. Kromě teda, co jsem zjistila, toho fotbalu v New Yorku, jako New York, Jersey, New York, nevím, fotbal, jak se to jmenuje. Typni si. New York Red Bull. Ano. Fotbal. New York Red Bulls. Aha. Tak oni ho koupili, protože jako investiční příležitost za $2 miliony a teď má, myslím si, že hodnotu $11 milionů. Jo. Což je docela teda chytrý, že kdyby to budoucnu chtěli prodat, tak vlastně ta cena už se to zhodnotilo. Ale co oni mají udělaný, na to, že mě ty sporty moc nezajímají, tak tohle mi přijde zajímavý. Že oni mají teda ty kluby na různých úrovních, jakože nějak začátečníci, pak střední, pak teda liga mistrů, nebo co tady je. A pak zase někam, aby mohli jít asi odpočinout jako ke konci kariéry. Takže oni se ty lidi vychovají a podle toho, na jaký jsou jakoby ty fotbalisté úrovni, tak oni je točí. Takže vlastně toho fotbalistu ve finále mají celý život, což je taky jako samozřejmě asi pro ně dobře, že to nemusí jako za hodně peněz kupovat ty fotbalisty. A tohle mi přišlo teda hodně chytrý. Ale furt to vlastně se vemte, že to není jejich výdělečná aktivita. Je to taková spíš jako ne zábava, ale jako investment. Oni říkají, že to je investment do budoucna. No taky. Ale bohužel u té propagace týhletý nejde úplně vyčíslit, jakoby jak dobře funguje. Samozřejmě oni vidí, že se to prodá všechno, ale u těchto impresí jde strašně těžko měřit, jestli to funguje nebo to nefunguje. Jasně, No a pak tady máme už asi poslední věc, která je taková napůl sportovní, přijde strašně vtipná. A je to Flukták, festival kreativních letounů. Znáš to? Jo, znám. Já jsem to teda taky neznala, já nevím, kde jsem žila. Ale jde o to, že Red Bull zorganizoval nejdřív v Rakousku, teď už je to snad v 60 zemích, festival kreativních letounů, nebo nejhravějších letounů, kde vlastně si lidi vytváří sami letadla a pak je to celý jako den, festival, zábava a se tam předvádí. Letadílka, který si uděláš prostě z papundeklu nějaký a potom je tam takový molo. Ano. Třeba 5 metrů nad vodou a kdo dolítne nejdál, tak vyhrál, že jo? Jo, přesně tak, ale jako ono to není jen, že si to uděláš přesně jako jen z krabice, aby si člověk nemyslel. Já jsem viděla nějaká videa a je to neskutečně kreativní.
Tam už byly prostě jako lodě a balónky, někdo měl klauny, jako je to fakt jako promakaný. Jo. Přihlásíme se. Lidi se vyblbnou na tom. Určitě ne. Ne? Ne. Myslím, že jo. Jak bychom se jmenovali? Když budeme mít do konce roku 10 000 sledujících, tak se přihlásíme na Flukták. Ježišmarja, tak... A jak bychom se jmenovali? Die Reklamštine. Jaký bychom měli slogan? Reklamenzí. Jež to je blbý. Tak nám ještě napište asi slogan, protože my nic nevymyslíme. No ale je to taky hodně zajímavý, protože třeba berlínský Flukták na YouTubeku vidělo 1,5 milionu lidí. Živě. Že si to prostě lidi zapnou. A je to zase reklama, nechci říct zadarmo, ale přesně podporuje to tu značku, tu image značky. Zase Red Bull vám dává křídla, můžete zažít nebo dosáhnout všeho, čeho chcete. A ještě vlastně to lidi všude jako po světě vidí. No na tom je pozoruhodný hlavně to, že to je vlastně takový jako podfuk, že jo? Protože to vypadá jako nějaká kulturní akce, která je vytvořená organicky jako lidma, že jo? Ano, městem třeba. Ale ve vší podstatě je to prostě to nejkomerčnější, co můžeš udělat, že jo? Protože to je zadarmo reklama značce nějaký. Je to hodně chytrý. Red Bull je vyloženě proslavený všemi těmihle eventy. Co všechno organizuje, tak jde úplně jinak, nemá takhle placený jakoby reklamy, že jo, řekneme si třeba reklamy na Facebooku, ale jde takhle jako víc do světa a tím spojuje ty lidi. Je to tak. No a já mám tady ještě závěr všeho, tak nebo co jsme si tak asi dneska řekli? Tak řekli jsme si toho docela dost. Řekli jsme si, jak vznikl Red Bull, z čeho, co zatím stálo, co musel překonat, nějakou strategii, kterou vy třeba můžete, pokud někdo má biznis, nebo abyste viděli, jak to funguje, a jakými nekonvenčními způsoby se vlastně dají lidi zmanipulovat. A to bychom nebyli my, aby jsme tady neměli rčení nakonec. Jsi připravený? Dneska je Já jsem připravený. Dneska je to fakt jako parádní. Takže. Já jsem připravený. S Red Bullem jedeš jak Formule 1, ale v každém je cukru plná bedna. Je to tak. A já se tě ještě zeptám, co je lepší? Normální americká kola, anebo nebo třeba žluč z vola? Co je lepší? Těžké otázky. Nejde říct, že kola se žlučí z vola? Ne, musíš si vybrat. Tak dáme žluč z vola. Výborně. Red Bull. Tak jo? Tak to bude všechno. Ještě jsme vám chtěli říct, za prvý budeme moc rádi, pokud se vám tahle epizoda líbila, že nám třeba napíšete komentář, co se vám líbilo, jestli pijete Red Bull. Dáte nám 5hvězdičkový hodnocení na Spotify, Apple podcastech. YouRadio Talk, české podcasty, a teď bychom měli být na Seznam podcastech. Budete nás sledovat na Instagramu, kde jsme Reklamština. Dáváme tam každý den 2 příspěvky, takže makáme, které se vám budou moc líbit. Taky chceme začít rubriku takových denních reklam, takže pokud třeba vy i uvidíte nějaký zajímavý billboard, reklamu, cokoliv, co se vám líbilo, tak nás určitě buď označte, nebo nám to na Instagramu pošlete. A poslední věc, protože se snažíme i vzdělávat, tak všechny takové ty strategie, vzdělávací věci najdete ještě na našich stránkách, což je teda ale firemní kpz.cz/reklamština, takže třeba teď tu Blue Ocean Strategy, co jsme se bavili, pokud se o tom chcete dozvědět víc, tak tam určitě něco najdete. Běžte studovat. Šup, šup, šup. Tak jo, tak já ti děkuju, že jsi mi trošku osvětlila Red Bull a nemáš zač, že jsem ti řekl, že je ze žluči. Děkuju. Tak mějte papa. se krásně.